Lifetime in repeat. Dobrý den, přátelé, zdravím vás u takového updateu, aktualizace v podstatě takového miniseriálu o malinkým zahradním rašeliništi. Hlásím se vlastně asi po 10 dnech. Mrtka mě přišel zkontrolovat prostě. Je to agresor. Po 10, mimochodem, našlapal tam, byly tam šlápoty a to moc dobře víš, že tam chodit nemá, ale už se stalo a už tam nechodí. Takže hlásím se zhruba po 10 dnech od založení toho rašeliniště. Hodně se toho změnilo, vidíte, že je tam víc toho rašeliníku, toho mechu, ten jsem tam přidal. Tady zhruba asi 5 km odtud je les, kde toho rašeliníku jsou kvanta, není to rezervace, je to normálně les, znám dokonce i toho majitele, obyčejný klasický les. Nicméně chci říct, prostě ten rašeliník netahejte nikde z rezervací, nezbírejte ho nikde v rezervacích v nějakých těch chráněných rašeliništích, ale pokud ho uvidíte v lese, tak si myslím, že se nic nestane, když si ho takhle prostě pár chomáčů vezmete. Pak jsem tam dal nějaký klasický mech, v meších se nevyznám, takže nevím, co to je. Přidal jsem tam saracenie, ty purpurej, ty by měly jako kdyby vydržet tu zimu a měli by s tím být v pohodě, měli by to přežít. Pak jsem tam dal nějaký dvě kapradě, co jsou tady na zahradě. A tady je vidět prostě problém, se kterým se potýkám, a tím jsou prostě tyhle ty slimáci. Je jich tady strašně moc, takže my jsme udělali to, že jsme tady okolo nasypali skořápky od vajíček, což prej údajně mrtku ale zašlápnu, což prej údajně pomáhá, ale já tu moc nevěřím, takže tam asi spíš nasypu popel nebo něco. Nicméně poraďte, pokud víte něco, co fakt jako kdyby zabírá, tady prostě další slimák, tam další, tak se podívejte o zkušenosti v komentářích. Nechce se mi teda chodit ze solničkou a solíte tady každý den, protože já tady ani každý den nejsem. Jsem tady prostě párkrát do týdne a nemám na to čas, no. A jak jsem si myslel, že tady bude uprostřed teda jezírko malinký, tak jako byla to prostě blbostí to myslet, ta voda se tam prostě nedrží. Jak je to malý, tak já tam prostě tu vodu můžu pořád dolívat dál a dál, ale ono se to odpaří. Teď byly vedra a odpařilo se to v podstatě během dne, když jsem tam jako dolil. Teď naštěstí začalo teda pršet, takže se to zalívá. Kytky se začínají zpamatovávat, tady ty bináty, ne filiformy, sorry, začínají dokonce i kvíst, tady jsou bináty, ty hážou nový listy, takže se tam zpamatujou. Tady jsou ty rotunifolie, ty vypadají celkem jako, že se asi nespamatujou, ale nedá se nic dělat, já budu dokupovat další a další kytky. No jo, pak jsme tady dali ještě borůvku, ale to byla taky blbost. Prostě si myslím, že ta borůvka nemá šanci takhle jako kdyby přežít na té zahradě. Oschlo to během 2 dní od té doby, co jsem to tady hodil, takže si myslím, že to ani neobrazí. A borůvka půjde do háje, místo toho tam dám něco jiného. Ještě mám v plánu to celý zadělat tím rašeliníkem, až budu mít víc času, a přidat tam další saracenie teda ještě. A dát tam nějakou, tady třeba nějaký kmínek, nějaký kámen a zvelebovat to. Těch rosnatek by tady mělo být teda víc. Mucholapek taky, jsou tady vlastně, akorát takový malinký. A já si říkám teď, jestli v tom na konci srpna je tam dávat nebo až na jaře. No, já si ještě počkám prostě a dám je tam až na jaře. A uvidíme, co přežije vlastně tu zimu teď, co obrazí. A už teď jako vím, že byla prostě blbost dělat to rašeliniště takhle malý, že fakt příště, kdyby ho dělal, tak asi udělám tak dvakrát tak velký, prostě pokud je tam možnost. Protože těch kýtek vidíte, že tady je pár a už je to v podstatě úplně plný, že? Už se toho moc nevyleze, ale já to úplně prostě to naňahňám sem a natěsno to sem všecko nasadím, ať to vypadá pěkně. Už to vypadá prostě trošičku líp, ale ještě to není ono, ještě není zarostlý. Já jsem teďkom nedávno viděl na Facebooku rašeliniště od Adama Veleby, ono to není rašeliniště, ono je to spíš jako kdyby, nebo je to spíš jezírko, ale nádherný, to kdybyste viděli, prostě má to teda obrovský, má to, já nevím, 4x3 metry, možná větší, a má tam prostě vodu a v té vodě jsou takový malý trsy, jako kdyby takový ostrůvky, jak to fakt vypadá v tom rašeliništi v přírodě, a na to má rosnatky, má tam bublinatky ve vodě, prostě úplně nádherný. A tohle je takový první pokus a já si myslím, že další rašeliniště už bude zase o něco lepší a hezčí a těch kýtek tam bude víc. A je to takový malý můj projekt, na který se strašně těším vždycky, až sem přijedu. Podívám se, co je zase zežraný od těch slimáků a co sem nasadím a tak dál. Postupně bych chtěl prostě, aby to zarostlo, aby tam nebyl vidět ten igelit, takže tam na to taky něco hodím, nějaký kýtky. Tady už je to trošku zamaskovaný tím rašeliníkem a rašeliník celkem žije.
teďkom aspoň jak prší, takže uvidíme, jestli to vydrží dál. Kaprať, nevím, jestli se chytla nebo nechytla, to uvidíme taky v následujících týdnech a budu tam teda muset prostě tu vodu pořád dolívat, no, jako nebude to fungovat tak, jak jsem si myslel původně, že ta voda se tam udrží a že to bude takový bezúdržbový, že se o to nebudu muset starat, no, je to prostě blbost, no, budu se o to muset starat. Ty saraciny jsou nádherný, začínají se konečně trošku vybarovat. Tyhle na tom světle to fakt vypadá pěkně na tom sluníčku. Tyhle už jsou tady asi díl. Já už si popravdě nepamatuju, kterou jsem dával jako první. Ale tahle očividně to asi nebude, no, to je úplně zelená ještě. Jsem zvědavý, jestli se tady nebudou zavazet. Oni by měli být ještě větší. Takže uvidíme, jak se rozrostou, ale snad ne, no, když tak je prostě rozesadím. Takže to je takový update rašeliniště. Doufám, že vás ten mini seriál baví. Určitě můžete hodit na mail vaše fotky vašeho rašeliniště nebo nějaké poznatky, zkušenosti. Můžeme udělat třeba video, kde si to rozeberem. Podíváme se na to, co tam máte, co byste mohli udělat líp nebo jinak. Já třeba bych mohl udělat líp to, že bych vyvražil všechny slimáky na světě prostě. A už jsou tam chycené nějaký mouchy vevnitř. Takže to funguje. Masožravka masožravkuje. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, určitě dejte like, komentujte, sdílejte, přispějte na chod kanálu nějakou drobnou částkou, číslo účtu je v popisku videa. Podívejte se na shop roraima.cz, teďkom v září tam bude poslední termín, kdy budeme letos ty kitky posílat, takže si můžete něco vybrat a já se těším na viděnou příště. Mějte se krásně.